Zdravím přátelé, já jsem Farky a vítejte u dalšího videa. Předchozí video o Simpsonových se vám moc líbilo a psali jste mi, že chcete vidět další fakty o seriálech. Tak tentokrát si řekneme 15 faktů o Hvězdné bráně. Jdeme na to! Ronald Emmerich, tvůrce původního filmu, nesnášel seriál. Jeho dílo totiž mělo být součástí třídílné trilogie. Scéna, ve které O'Neill a Teal'c hrají golf u otevřené Hvězdné brány, byla točena dodatečně. Po sestříhání byl totiž díl příliš krátký a bylo potřeba ho prodloužit. Během natáčení spolupracovali filmaři s letectvem Spojených států amerických. Jejich vztah byl tak dobrý, že byl například Richard Anderson jmenován čestným brigádním generálem za pozitivní propagaci letectva USA. K vytvoření slavného horizontu událostí byla zapotřeba vodní nádrž a vzduchové dělo. To metalo ze dna nádrže vzduch na hladinu. Una se v epizodě Thorovo kladivo namluvil James Earl Jones. Ten namluvil také například Dartha Vadera ve Star Wars. Roku 2004 byl objeven asteroid, který by mohl dopadnout na Zemi. Jelikož ho ale objevili fanoušci Hvězdné brány, pojmenovali ho Apophis. Jelikož je Richard Dean Anderson fanouškem Simpsonových, můžeme v některých dílech najít odkazy na jeho oblíbený seriál. Například v 19. díle 8. série má O'Neill na své lodi na několika místech napsáno jméno Homer. Během natáčení používali filmaři dvě brány. Ta první byla jenom rekvizita a používala se pro natáčení ve vzdálených lokalitách. Druhá byla vyrobena z oceli a dokázala automaticky vytáčet adresy, točit se nebo svítit. V epizodě Konec hry se zeptá Carterova Teal'ca, jestli si zahrál hru Doom. Ten jí odpoví, že hrál hru Def Jam Vendetta. Právě v téhle hře Teal'c grabuje hlavního bose. V seriálu stvárnil dědečka Daniela Jacksona Čech Jan Rubeš, který v roce 1948 emigroval do Kanady. V prvním filmu hrál O'Neilla jiný herec než v seriálu. Ve filmu se O'Neill píše s jedním L. Richard Dean Anderson však chtěl, aby byla jeho postava odlišná, a tak v seriálu se O'Neill píše s dvěma L. Herec Don Davis musel opustit seriál kvůli zdravotním potížím. V roce 2008 zemřel na infarkt a v seriálu uctili jeho památku tak, že přejmenovali loď Phoenix na George Hammond. Pokud vám přišlo, že si Daniel Jackson a jeho filmová žena Shari rozuměli, je to proto, že spolu v osobním životě chodili a dokonce spolu mají dceru. Představitel Daniela Jacksona má strach z pavouků. To znamená, že kdykoliv byli na setu rekvizity replikátorů, musel mít zavázané oči. I přesto, že se v seriálu vyskytují stejné postavy jako ve filmu z roku 1994, nejedná se o oficiální pokračování. Doufám, že jste si dnešní video užili a díky za slíbnutí. Já jsem Farky, uvidíme se u dalšího videa. Čau!